Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večera. Pohádkový příběh o osudovém setkání mořské víly s pozemským princem. Komedii o svědomitém úředníkovi na stopě podvodu. Nebo dramatický příběh o útěku před gestapem. Malá mořská víla, svátek věřitelů nebo chodník cez Dunaj. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.